Pozdrav, já jsem Jakub i z Ungarského Broda i z Čechy na hranicách i ze Slovakiu. Među Slovenska jsem se počal učit. Už je to bude 8 ili možno 10 měsíců. Kako jsem se počal učit? Dnes to prosto, budu ku vám iskreni. Chci to mnogo volie i ochotu učit se. Za to, že nějaká sloga mogu být i těžké. Ale jde to porazit. Sledovaním međuslovanských internetových portálů, jako je YouTube, i oficiálne internetové međuslovenské stranice. I daže prosto videa na YouTube na međuslovenskom jazyku. Mene mnogo pomogla audiodrama, tu čas už je kniha od Alexeje Bernata ili Melaca, Nechaj nesut nás bílé oblaky. Od jeho audiodramy jsem se naučil elementárne termíny. I mnogo mene to pomoglo v učení se međuslovenského jazyka. Prosto čím si nejsem istý, upotrebuju rečník ili slovník dá. Já imaju, tako já jsem se prosto učil. Já imam i interes v slovenských tradicích jazyku. Moje hobby je igranie na akordeony i gitaru. Sjedu se daže pisati međuslovenskou povědku, tajné povědky iz školského města. Tudy imají 3 rozděly. I v tutom čase работаю na sledujících rozdělov. Já imam dažinu tako silu se i stvořit nějaký seriózní muzičný projekt, ale já работаю na mnogých žánroch, folk, rap, black metal i grunge. I jediný žánr nemogu odstavit. Já mám prosto krizu muzičné identity. Ještě jediný raz veliká chvála i udačí v učení međuslovenského jazyka. Nechaj jest međuslovenská sila s vami. Pozdrav. Ahoj.